Vaše magnificence, vážený pane rektore, vážená paní ministryně, vážené kolegyně a kolegové. Především mi dovolte, abych zdůraznil, že jsem s radostí převzal záštitu nad třetím ročníkem tak velkolepé akce, jakou je pražský právnický podzim, a současně vyslovil uznání jeho pořadatelům i poděkování za pozvání na dnešní konferenci s možností utrousit zde pár poznámek k hlavnímu tématu dnešního setkání, kterým je problematika nového dualismu práva. Učiním tak pouze ve vztahu k jedné jediné výseči této problematiky, vztahu komunitárního a národního práva, a to ještě navíc výlučně z pohledu ústavního soudu. Nuže, slyšte. Ještě dříve, než Česká republika přistoupila k Evropské unii, stála před problémem řešení účinků evropského komunitárního práva do práva národního a zejména pak do práva ústavního. Vztah těchto dvou vedle sebe stojících právních systémů, které jsou přitom oba bezprostředně závazné a účinné, byl založen v tzv. Euronovele ústavy České republiky, přijaté ústavním zákonem číslo 515/2002 sbírky. Připouštím ovšem, že výsledné znění po průběhu legislativního procesu na půdě zejména Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky spíše více interpretačních problémů vyvolává, než řeší. Parlament České republiky se totiž vyhnul vládnímu návrhu novely ústavy, který předpokládal explicitně vtažení právního systému evropských společenství do vnitrostátního práva, a to s hierarchizovanou prioritou. Celou tuto pasáž vlastně vypustil z vládního návrhu novely a místo toho jako jistý kompromis připojil k článku 1 ústavy nový odstavec o povinnosti České republiky dodržovat závazky, které pro ní plynou z mezinárodního práva. V článku 10 pak přiznal mezinárodním smlouvám, kterými je Česká republika vázána a ratifikovala je, začlenění do vnitrostátního právního řádu, avšak přiznal jim pouze aplikační přednost na principu ad hoc. Platnost mezinárodní smlouvy, která by přenášela některé pravomoci orgánů České republiky na mezinárodní organizaci nebo instituci, pak v článku 10a podmínil souhlasem ústavní třípětinové většiny v obou komorách parlamentu, případně souhlasem vysloveným v referendu, avšak explicitně opět nestanovila tato novela ústavy vnitrostátní právní povahu a právní sílu norem primárního a sekundárního komunitárního práva. Vztah evropského práva k našemu ústavnímu i právnímu systému tak patří k nejsložitějším hlediskům vzájemného poměru těchto dvou právních systémů, neboť v něm jde především o průnik integračního poslání evropského práva do samého srdce práva vnitrostátního. Z tohoto úhlu lze konstatovat, že čím více evropské právo rozšiřuje své pole působnosti do oblastí tradičně vyhrazených právu národnímu, tím více je třeba posuzovat fundamentální otázky právní a zejména pak otázku hierarchie práva, priority práva komunitárního a posléze i samotnou otázku zpochybnění role ústavy jako normy nejvyšší právní síly, se kterou musí být v demokratickém právním státě všechny právní normy v souladu.
Český ústavní soud vycházel při prvotním formulování své doktríny o vztahu unijního a vnitrostátního práva ve své prvotní judikatuře, kde zejména o nálezi eurozatýkač, cukrné kvoty 3 a vyhláška o úhradách léčiv, z principu, podle něhož jsou zřizovací smlouvy o evropských společenstvích typem mezinárodních smluv bezprostředně zavazující členské státy, a to i k respektování závazků plynoucích z práva společenství, dnes tedy práva Evropské unie. Tento doktrinální přístup byl posléze potvrzen i v obou nálezech k Lisabonské smlouvě a vycházel z premisy, že jde o dva oddělené právní systémy, mezi kterými nemůže docházet ke střetům, neboť mají stejná ideová východiska, opírající se o společně sdílený hodnotový systém. Ke kontrole a vynucování závazků z komunitárního práva, jakož i k zajišťování jeho závazného výkladu, byl povolán Evropský soudní dvůr, nyní tedy Soudní dvůr Evropské unie. Hraje tak roli jakéhosi ústavního soudu Evropské unie a Český ústavní soud nehodlal do této jeho funkce ingerovat. Náš ústavní soud však současně odmítl přiznat komunitárnímu právu, včetně primárního, postavení referenčního kritéria, to jest nepřijal názor, že se, ačkoliv samotná dohoda o přistoupení byla přijata v referendu, stalo součástí našeho ústavního pořádku. Ve své judikatuře ústavní soud pracoval pouze s převzatou německou koncepcí o prozařování unijního práva do českého ústavního pořádku. Proto také neposuzoval ústavnost vnitrostátních norem z hlediska jejich souladu s primárním právem společenství, ale výlučně ve vztahu k vlastnímu ústavnímu pořádku. Samostatný problém ovšem činilo posuzování ústavnosti vnitrostátních norem, které byly výsledkem implementace unijních předpisů, zejména směrnic. Dosud převládala doktrina, že ústavní soud má u těchto norem nebo jejich implementačních částí pouze kompetenci k posuzování ústavnosti procedury a právní formy, nikoli však k posuzování a případné derogaci jejich materiálního obsahu. V souladu s takto přijatým závěrem se tak stalo téměř samozřejmostí, že Český ústavní soud není soudem, kterému svědčí povinnost položit předběžnou otázku Evropskému soudnímu dvoru podle článku 267 smlouvy o fungování Evropské unie a v době formování této doktriny podle článku 234 smlouvy o evropských společenstvích. Přednost komunitárního práva před vnitrostátním ústavní soud sice respektuje, avšak dosud výlučně v rovině práva podústavního a ještě pouze aplikační přednost, nikoli hierarchickou. Ústavní soud se tedy vědomě vzdal jak zahrnutí primárního evropského práva do svého ústavního pořádku jako dalšího referenčního kritéria, a tak odmítl i možnost materiálního přezkumu tohoto práva pro rozpor s naším ústavním pořádkem. Pro úplnost je však třeba dodat, že se této kompetence nezřekl absolutně. Naopak, nevyloučil svůj zásah v extrémním případě excesivního chování orgánů společenství, narušícího tzv. Tvrdé materiální jádro ústavy, vyjádřené v článku 9 odstavec 2 naší ústavy. Svůj postoj vyjádřil v plenárním nálezu k Lisabonské smlouvě, ze kterého cituji. Okamžikem přistoupení České republiky k evropským společenstvím se realizoval přenos pravomocí některých orgánů České republiky na evropské společenství a jeho orgány.
V rozsahu těchto pravomocí, které realizují orgány evropských společenství, se pak omezily pravomoci všech příslušných vnitrostátních orgánů bez ohledu na to, zda se jedná o pravomoci normativní či individuálně rozhodovací. Toto propůjčení částí pravomocí je ovšem podle Ústavního soudu propůjčením podmíněným, neboť originálním nositelem suverenity a z ní vyplývajících pravomocí nadále zůstala Česká republika, jejíž suverenitu konstituje nadále článek 1 ústavy. A podle něho je Česká republika svrchovaný, jednotný a demokratický právní stát, založený na úctě k právům a svobodám člověka a občana. Delegace částí pravomocí vnitrostátních orgánů může trvat pouze potud, pokud jsou tyto pravomoci orgány společenství vykonávány způsobem slučitelným s uchováním základů státní suverenity České republiky a způsobem, jenž neohrožuje samotnou podstatu materiálního právního státu. Konec citátu, ale jistě jste poznali, že šlo v podstatě o převzetí německé doktríny vztahu národního a komunitárního práva. Vážené dámy a pánové, nelze ovšem zamlčovat, že takto formulovaný doktrinální přístup trpěl od počátku jistou nedostatečností, až v posledku utržil, zejména po přelomovém nálezu ve věci slovenských, přesněji řečeno československých důchodů, ve kterém se náš ústavní soud vzepřel rozhodnutí Evropského soudního dvora o předběžné otázce v kauze Lantová a tento postoj tedy utržil značné trhliny. Soudím, že příčinou pochybností o dosavadní doktríně ovšem není prima facie stanovisko našeho nálezu, opírajícího se o závěr, že Evropský soudní dvůr jednal v dané věci ultra vires, ale jistá chatrnost koncepce, vycházející z existence dvou vzájemně separovaných právních systémů. Tato koncepce má do jisté míry opodstatnění pouze ve vztahu k základním smlouvám Evropských společenství a Evropské unie, které nepochybně tvoří samostatný a relativně ucelený systematický celek. Podle mého soudu je však příliš krkolomnou snaha o rozlišení dvou právních systémů napříč vnitrostátním právním řádem, ve kterém se prolínají jak normy originální, tak normy nebo jejich části, které jsou výsledkem implementační transpozice sekundárního unijního práva. Ostatně, jak bychom měli v uvozovkách zatřídit a hodnotit ty části českého a předtím československého právního řádu, které byly jeho součástí již dlouhou dobu před přistoupením České republiky k evropským společenstvím, ale v rámci předstupních jednání a procesu harmonizace právního řádu bylo zjištěno, že jsou kompatibilní s požadavkem EU na implementaci acquis communautaire a proto již nebylo třeba přikročit k transpozici a implementaci této části unijního práva do našeho právního řádu. Jde tedy o právo národní nebo unijní. Jeho posuzování je totiž ve výlučné kompetenci Evropského soudního dvora nebo naopak v kompetenci Českého ústavního soudu. Navíc jsme svědky neustálého rozšiřování unijního právního systému a jeho intenzivního průniku do národních právních systémů. Pokud bychom setrvali na tezi, že ty části vnitrostátního práva, které vznikly cestou transpozice unijního práva do vnitrostátního právního řádu, jsou vyňaty z přezkumné pravomoci ústavních soudů členských států Evropské unie, postupně se zbortí celá dosavadní koncepce Evropského ústavního soudnictví jako ochránce normy nejvyšší právní síly, pod kterou se však vytrácí hierarchicky uspořádaný právní řád. Soudím,
že nejen náš, ale všechny národní ústavní soudy členských zemí EU stojí na křižovatce, ze které se jako optimální východisko jeví kompetence přezkumu ústavnosti celého vnitrostátního právního řádu, včetně jeho implementovaných částí acquis communautaire, ale v tom případě samozřejmě ve spojení se samozřejmou povinností kooperace s Evropským soudním dvorem cestou systému předběžných otázek ve věcech unijního rozměru. Křižovatka, na které náš ústavní soud stojí, zatím nemá jasný ukazatel směru. Vážnost budoucí cesty lze ilustrovat slovy, které vložil Shakespeare do úst umírajícího Mercucia. Ta rána není ani hluboká jako studně, ani široká jako vrata, ale stačí. Děkuji vám za pozornost.